Můžem? Zdar jak svíňa, paní a dámové, vítám vás u dalšího tréninkového videa. Dneska máme 12.2., to znamená poměrně dlouho jsme teďka trénink netočili, ale to vy samozřejmě nepoznáte, protože to vydávám tak nějak průběžně, ale naposledy jsem tréninkový video točil nějak ty vole ke konci ledna, jo, tak před 14 dnama plus minus, a to je jedno. Dietka u mě pokračuje stále dále, stále dobře, stále perfektně, ale pokud jde o sílu a o podobně, tak síla se mi jakž takž drží, ale fyzička je v piči, úplně v piči. A tak jak dřív jsem cvičil styl tréninku jakýkoliv, tak jsem to tak nějak dával, teďka jsem za 20 minut tréninku úplně vyřízený, úplně hin. A jak říkám, na to, že jsem teda zhodil už přes 10 kg, tak síla se mi jakž takž drží. A to uvidíme dneska. Dneska pojedeme záda, v první tréninkový videu budete moci vidět asi jenom mrtvoly a odjedeme záda, biceps a lehce břicho, což budete moci vidět v následujících 4 tréninkových videích. Já už nebudu zdržovat, dáme si teďka tedy mrtvolu, v dalším videu budete moci vidět, jak ty záda dojedu, pak bicáka, pak břicho, vole, a mrdáme na to, kurva. Máme neděli, dneska tady byl zatím jenom jeden člověk, asi je brzo, všichni spijou, vole, všichni na to jebou, ej, raz, dva, tři. Tak, jdeme na to. Pičo, ve mě lupé, vole, jak nějaké staré děvce. Stačí, nic se nemá přehánět, konec tréninka, tak snad se vám to líbilo a... Ne, už dělám si prdel. Začneme to sem sázet. Vždycky, když jsem měl samozřejmě přísnější dietu, což teďka už mám, mám hodně přísnou dietu. Koho by to plus minus zajímalo, tak mám teďka jídelníček takovej, že mám do 100 gramů sacharidu. Do 100 gramů sacharidu a tuku mám nějak do 50 gramů. S tím, že mám ale opravdu hodně náročný tréninky. A váha se stále hejbe, stále schazuju tu, svazu si držím, nebo na svazu přibírám díky steráčům samozřejmě. Dělám si prdel, nebo si nedělám prdel. Těžko říct. A kurva fux. Nebudu furt kmet. Nebudu furt kmet. A jedem. Trošku spodní záda cítím, když včera jsem měl volný den. Ale předtím se valil stehna. Volal jsem ty vole leg press. Tady tohohle smrda, který je trošku jiný. Volal jsem vole 12 sérií, úplně na kurvy, i s těžkýma váhama. A cítím stehna jak piča. Taky lehce cítím spodní záda, což není dobře. Ale mám teďka nějakých pod 100 kg lehce. Ne toho stovku, když se na jim tak mám 100. Ale jinak mám, když ráno vstanu na lačno, tak mám nějakých 99 něco. A to už jsem na hranici. Teďka fakt, kdybych ještě hubnul, tak už vole, tak už půjdu hodně dolů i se svástem, což nechci. Tak uvidíme. Ale pokud bych chtěl jít do fajtu se Pstruhem, což mi Pstruh nabídl jako dalšího člověka na řadě po Vejrovi, tak tam byla podmínka 10 litrů mu zapratit, 10 tisíc cvaknout, což jako je na pováženou, ale OK. Ale druhá věc tam byla řečena, abych shodil po 90 kg do jeho váhové kategorie. Což prostě v životě neudělám. V životě, vole,
nebudu kvůli nikomu ty vole pálit svá slovo. Ale tady tohle video než vyjde, tak třeba bude všechno jinak. Třeba vstruh řekne, pojdu do tebe, vole, a i když máš pičo 100 kilo, i tak tě, vole, tam vraždí tak jako vejra. To bylo velice zajímavé, velice zajímavé. Samozřejmě Aleš Mejr je můj kámoš, dobrý kámoš. Vstruha nemám rád, jako, i když teďka je takový lehce neutrální, ale neuznávám to, co dělá. Pokud do mě nebude rejt, tak nebudu rejt já do něj. Já proti Vstruhovi jako takhle jsem nikdy nic neměl. Já jsem prostě jenom vždycky říkal, vždycky jsem o něm říkal, že se mi nelíbí to, co dělá, OK. Ale to stačí ho nesledovat, že jo? Ale jako Bejr na tom fightu nic nepředvedl, absolutně. Zklamal, hodně. Prostě i když je to, i když je Aleš můj kámoš, na to, jak se prezentuje, jako psychopata podobně, tak v tom fightu prostě zcela upřímně. Já teda boxoval jsem a tak jak si Pstruh, kdyby šel do fightu, jsem mu určoval všem pravidla OK, já bych si určil jedno jediný pravidlo, a to je to, že bychom nešli žádný UFCčko podobný pičoviny, ale box, prostě boxovali bychom. Říkám vám, že nechci, aby to znělo na myšleně, ale prostě udupal bych ho. Ne možná, ne tamto, ale víte co? Ten fight Aleše a Pstruha, tam stačila prostě jedna, dvě dobrý rany a zápas by skončil tak nebo onak. Aleš nic nepředvedl, Bejr nic nepředvedl. Struk se držel celkem dobře a podobně. Ale celkově, když jsem to viděl, říká, nechaj jim boxovat se Pstruhem. Nemá šancu. Aby mě Pstruh v boxu porazil, to by musel být kurva zázrak. By se musel párkrát dobře trefit, neříkám, co aby mě mohl porazit, pozor. Neříkám, ano, porazím ho, vole, píčo, zabiju ho, ale dle mýho názoru by neměl absolutně šancu, vole. Je to, já jsem lidi, vole, jedinej tady youtuber, který si tohle může dovolit říct, vole. Nějakej Peťa TV, vole, TV Trix, Tomáš Lukáš, tady tíhle, vole. Těm všem by, vole, Pstruh nakopal prdel, vole. Jsem, píčo, lidi, jedinej youtuber, který by Pstruha, vole, byl schopný zvlátit, vole. To je smutný, vole. Tak jdeme dále, teď tam máme kolik? 2, 4, 6, 8, 150. Tak dáme se osudte. Že přece jenom rozumíte, přece si mysleli. Všetci si mysleli, že Bejr Pstruha absolutně doseká, i já jsem si to myslel. Pstruh vyhrál zaslouženě, na to nemůže nikdo nic říct. Pstruh vyhrál regulérně a zaslouženě. A samozřejmě ego mu stoupne, no a jak kdyby právem. Protože vesměs teďka fakt potvrdil svoje slova Stroužek. Že vole, co říká, že si za tím stojí, že vole, to obstojí a takový pičoviny a má pravdu. Vemte si, že Pstruh je teďka fakt jako na české YouTube scéně. Vlastně je fakt člověk, který by smlátil všechny youtubery. Fakt jako jo. Kromě mě a Grznára. Grznára toho by asi taky nedal. Grznár jako je takovej, vole, já jsem viděl ten jeho jeden fight, jo, ale tam jako víte co, takový ten buranský, ale jako Grznár určitě bude dobrý bitka, beze sporu. Podle toho fightu, jak na toho borce skočil, vole, v té kleci a to, tak Grznár se bude umět dobře mlátit. Vypadalo to tak, tak samozřejmě ten by Pstruha zadupal. O Bejrovi se jako nebavme. Ale vidíte to, vole.
ze vstruh, ač na něho mám jakýkoliv názor, tak je fakt, že kdyby střískal všechny youtubery. Jenom si troufnu říct, že já s Filipkem jsme pičo poslední, vole, poslední mohikání, vole. Jinak pokud beru jako youtubery, kulturisty, jo, třeba nevím jak Beran, jo, Beran, víte co, neskutečně silný hovado, ten jako taky by asi něco uměl. A pak jako youtubery, který neznám, co jako jsou v nějakých sportech buď silní, nebo v nějakých bojových sportech dobří, to jako to nevím, že jo, bro. Ale prostě ti známí youtubeři, všetci známí youtubeři, ti dostali po piči. To je pravda. Kdy to máme? Jaký 160, ne? 170. 2, 4, 6, 8, 100, 150. 180! 180! Co mě, vole, co mě ubíráš, kurva? Musíš říkat víc, vole, dobře, na tu kameru. Dobře. Ne, dobrý, máme tam 108, jde? Ještě. Mělo jít v pohodě. Ale víte co, tady ty fighty a YouTube píčoviny kolem je potřeba tohle všechno brát jako s rezervou. Lidi totiž, většina lidí to strašně moc řeší úplně, tady tohle všechno berou smrtelně vážně, úplně na život a na smrt. Což je jako velice vtipný. Když Pstruh na mě natočil nějaký video, dělal si ze mě prdel, pak já jsem natočil reakci na něho, tak lidi, věřte mi, že zrovna já i Pstruh jsme to brali o mnoho míň vážně, než většina z vás, vole, co to řešila úplně skutečným způsobem. A tamto a tohleto, vole, úplně někteří z toho byli na prášky, úplně agrese a podobně. Jo, jako, mě třeba taky pár věcí nasralo, ale víte co, to je, řeknu, ježiš, to je pičus, to je kokot a neřeším to, vole, jo. A někteří lidi, vole, úplně hotovo. Tak, 210, že? Mhm. OK, man. Tak uvidíme. Tak uvidíme. Malá dáma. Uvidíme, jak zvednu tady tohle, podle toho se odrazíme, kolik půjde potom. Co myslíš? 240 tam asi dále. Jinak můj osobák je 200 páďo. A to si vemte, že můj osobák je 250. A to jsem byl v objemu, měl jsem nějakých 108-110 kg. Teďka, jestli zvednu 240, minulý trénink jsem to zvedl, uvidíme si teďka. Ale si teďka zvednu 240, tak si vemte, že v dietě, ve velice přísné dietě, kde mám přes 10 kg menší hmotnost tělesnou, zvednu jenom o 10 kg méně na mrtvolu. A tomu se říká, kurva, dobrá dieta, vol. Poněvadž u mnohých je to vždycky dáno tak, že je dieta a jste v piči ze silu. Jste
dietíte a příklad, když máte maximálku třeba 200 na mrtvolu, tak v dietě dáte sotva 160 a jste mrtví. Když máte 120 na bench press, tak dáte v dietě 90 a jste vyřízení. Já si silu držím. Ale zase jako výdrž, to zase jako je horší, to poznává, o dost horší. Tak jak jsem byl schopný předtím, vole, tak teďka, vole, to piči. Jaký máme čas? 15, dobrý, jak se teďka dáme naposled. Kurvo. Zvedneme to naposled. No, zkusíme to zvednout. A to bude vše, pak v následujícím videu se podíváme, jak ty záda už nějak dojedu. Si dáme možná výtahy nebo téčko nebo veslo se stahováním kladky, už nějakou pohodičku. Tak, Činko, vole, kurva, neudělej mě ostudu teďka, natáčí nás kamera, vole. Jedinej den. Tak si já to netáč. Už je to těžký, už technika dále chce do hajzlu. Ale kurva těch 200 páďů by možná šlo, vole. Fakt jako to jde, vole. Ale nebudeme přehánět, nebudeme riskovat zranění. Poněvadž nejsme strongmeni ani powerliftři, ale vidíte, že síla se drží, vole. Na to, že jsem v přísné dietě, a to, že jsem písekanej na kašu, vole. Téměř. Tak je to super. Tak jo, páňa dámové, tohle je tady z první tréninkové části vše. A jak jsem říkal, v dalším tréninkovém videu se budeme spodívat, jak ty záda už nějak dopumpuju. Takže se mějte a čau.